pánové, bylo pro mě velkou ctí a radostí účastnit se letošní poroty. Sešla se výborná parta, kterou jsme se nehádali, myslím, že posuzování probíhalo velmi v klidu. Jen nám přišlo trošku líto, že vlastně ani jedna ze staveb, které letos byly přihlášeny nebo které jsme měli možnost navštívit, nebyly veřejnými zakázkami. To je trošku škoda. Možná to podobně jako u nás svědčí o tom, že stát málo investuje, možná podobně jako u nás je zákon o veřejných zakázkách spíše demotivující než inspirující, ale věřme, že to bude čím dál tím lepší. I tak jsme viděli celou řadu pěkných staveb. Když jsem asi před 2 měsíci podobné přehlídce, před vyhodnocením podobné přehlídky odpovídal na dotaz, proč chceme vyhrát s naší stavbou. Odpovídal jsem, že chceme vyhrát s každou naší stavbou dokončenou, ale v první řadě u těch, komu je ta stavba určena. Nejenom u poroty, ale u těch, komu je určena. Tím, že jsme měli možnost projít všechny stavby, které pak nakonec jsme vybrali, ať už nominované nebo jako laureáta, tak můžu s lidem říct, že všichni autoři se svými stavbami získali body teda nejen u poroty naší, ale v prvé řadě u těch uživatelů, kterým ty stavby byly určeny.